Velký den pro město Písek. Konečně začal tolik očekávaný filmový festival. V Palackého sadech se již dopoledne uvedl sbor místních ochotníků představením Větrný král. Živé vystoupení pobavilo nejen malé, ale i větší diváky. Předvedený výkon sklidil úspěch u všech přihlížejících. V kině Portyč mezi tím vrcholí poslední přípravy před slavnostním zahájením. Herci si naposledy opakují své repliky a pokouší se zbavit posledních zbytků nervozity. Plný student Matouš Uhlíř společně s ostatními jeho spolužáky dávají do pořádku i sebemenší detaily a kino tím dovedou k naprosté dokonalosti. Instalované kulisy metaforicky pozorují čistotu i těch nejzaších zákoutí. Nápoje jsou téměř připravené, stačí jen doplnit pár posledních skleniček a slavnostní večer může začít. Masy nedočkavých návštěvníků proudí branami Biografu, kde je čeká občerstvení a lepší společnost města Písku, lidí, jako jsou ředitel akademie Leon Terč či student vyšší odborné školy Adam Sedlák. Úderem 19. hodiny se obecenstvo přesouvá do kinosálu, kde se bude za pár okamžiků konat jedinečné představení. Překvapením večera byl výběr náhodného moderátora z řad hlediště, jenž se s vervou chopil svého úkolu a za pomocí moderních technologií provedl diváky po boku Marty Isové zbytkem večera.